Stejk je populární český youtuber, který se zabývá především komediálními a vlogovacími videi. Zde je 20 zajímavých faktů o něm. Jeho skutečné jméno je Jakub Stejskal a narodil se 4. května 1992. Od malička chtěl být herec nebo moderátor. Jeho první telefon byla Nokia 5510. Je perfekcionista, vorkoholik a hodně odpouští lidem. Stejk se bojí pavouků a žraloků. Má o dva roky mladšího bráchu. Jeho koníčkem je překonávání českých i mezinárodních Guinnessových rekordů. Drží český rekord v počtu týdenních vlogů, které začal natáčet 13. května 2016. V roce 2015 ho Forbes zařadil na 14. příčku v seznamu 77 nejvlivnějších Čechů na sociálních sítích. Jeho oblíbeným filmem je Slunc, Seno. Jeho oblíbeným seriálem je Přátelé. Jeho oblíbeným zvířetem je pes. Jeho oblíbenou barvou je modrá. Jeho oblíbeným jídlem je pizza. Jeho oblíbeným nápojem je kofola. Jeho oblíbeným sportem je fotbal. Jeho oblíbeným číslem je sedm. Jeho oblíbeným místem je New York. Jeho oblíbeným youtuberem je PewDiePie. Jeho oblíbeným hudebníkem je Ed Sheeran. Doufám, že se vám tyto fakty líbily. Pokud chcete vidět více videí od Stejka, můžete navštívit jeho hlavní kanál nebo jeho vedlejší kanál.